znám, tvý ústa znám, jsou prýma, i když se brání, jen nevím, zda znáš, na co je máš, jsou nalíbání. Tak ahoj, všichni vás zdravíme a pokud chcete vidět všechny videa všech tanečníků, naše krásný videa, které se nám povedly. Ne, hlavně naše videa, prosím vás, celý. Jako, no. Tak se podívejte na ten odkaz a tam to uvidíte. Schválně, jestli víte vůbec, kolik tanců se tady tančí ve Stardance, to mě zajímalo.